Matej, gratulace k první brance v extralize. Máš puk, sval jsi ho? Jo, dovez mi ho Nejhlava, tak jsem rád, že jsi vzpomněl a že mi ho dovez. A ty jsi si vzpomněl, problesklo ti to v tu chvíli hlavou, že to je pro tebe vůbec první extraligová trefa? Tak samozřejmě, že už jenom když jsem ten gol dal, tak jsem byl v té euforii a jsem strašně rád, že to vám padlo a snad to vám bude padat dál. Ty jsi zvyšoval na 2-0, zápas byl slibně rozehraný na 3 body, nakonec jsou z toho v uvozovkách jenom 2. Co se stalo ve třetí třetině? Tak už v té druhé třetině jsme hráli špatně a je to pořád dokola, každý zápas si to říkáme a to, co jsme hráli ve druhé třetině, tak se přeneslo pak do třetí a bohužel jsme dostali na 2-2 a jsme rádi za 2 body. Potom, co jste tady porazili na nájezdy Třinec, jste teď vyhráli v prodloužení se Zlínem. 2 výhry po sobě doma. Začínáte cítit už, řeknu, nějakou výhodu domácího prostředí? Už se začínáte s tím Chomutovem zžívat? Určitě. Čím víc tady hrajeme, tak se tady cítíme víc jako doma. I díky divákům, kteří chodí a podporují nás, je to skvělý a děkujeme za to. Už na začátku sezony nás hodně stíhají zranění, zejména v útočných řadách. Jaký to je třeba pro vás zžívat se s tím, že ty liney se často točí, to složení? Jaký to je na sehrání? Tak zranění k tomu bohužel patří a nezbývá nám nic jiného, než to přejít a prostě hrajeme, s kým hrajeme a je jedno, kdo s kým a prostě když budeme vyhrávat, tak je to jedno. Ty osobně, jak si zatím užíváš extraligu, protože ty už si v kádru byl před 2 rokama, ale tehdy si odehrál snad jenom jeden zápas, teď už hraješ naplno, máš slušný ice time, tak jak se ti v extralize líbí? Tak je to úplně něco jiného, než ta šance liga. Jsem moc rád, že mi tady dávají tu důvěru a že hraju a neskutečný pocit, jsem moc rád. Jinak jak celkově hodnotíš týmový vystoupení, co se týká třeba bodového zisku, mohlo jich být víc, míň za tu dobu, co jsme odehráli vlastně v extralize těch 8 kol? Tak myslím, že těch bodů mohlo být víc, odehráli jsme solidní utkání, i když jsme prohráli za 3 body, v Liberci jsme mohli získat taky body, ale bohužel jedeme dál, ještě je před námi 58 kol a nic není ztracenýho.